Zdraví vás, Maldoru, dalšího pokračování na hru Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. V předešlém díle jsme dodělali lokaci Pucara a nyní se vrhneme na další lokaci, která spadá pod vliv, a to je Malka. Opět 3 stárová, nebo spíš s obtížností 3. Takže vlezem do vrtulníku a jdeme zjišťovat informace. Samozřejmě bučo na této oblasti neznáme. Koukám, nevíme tady o té oblasti vůbec nic, tak tam jenom vlítnu a musíme počkat na Bowmanovou, až nám řekne, co tam je, co tam není. No, ale smrdí to tady Unidad, to se mi nelíbí. Každopádně nějaký vykřičníky, je složka Královraha je tady. Vůbec by se nedělo, kdyby tady byla nějaká i mise hlavní. No jo, tady máme nějaké informace, koukám, první. Takže semka 100% zalítnem. Crossing into Malka province. Any intel on the area? Oh shit. You should be near Altito. Is that bad or? The biggest name in Narco Corrido. Music that sings the praises of drug traffickers. I can't say I know his stuff. Well, you should. He's the public face of the enemy. The propaganda and recruiting machine with a voice like velvet. His fans are so nuts for him. This past August, when he refused to go on stage in Anaheim because of some pay dispute, the audience rioted. Wreck the venue. So he's got influence. Find out everything you can about El Cheeto's visit so he can ruin it. He'll probably be keeping a low profile, but you can bet his agent will be making the rounds, looking for any way to make this trip profitable. Got it. We'll focus on finding that agent. Tak, výborně. Takže máme zde videjko. O tomhle Buchonovi. If you don't listen to Narco Corridos, you're a pussy and you're off my Christmas list. Narco Corrido is like gangster rap for the 21st century. The talk is tough, the music is banned, and the swagger is the show. This sexy motherfucker is El Cheeto, by far the number one Corrido performer in the world. His record sales rake in millions of dollars every year. Were he not so close to Santa Blanca, I'd be having his babies. As it stands, this suave slab of macho writes and sings the Corridos that tell the tales of Santa Blanca's buchones from Bolivia to Culiacan. El Cheeto. Real name, Marcelo Rios, is not a bad guy. He just sings like one. He's also in tight with all the villains in Santa Blanca. The cartel's Church of Santa Muerte is sponsoring a kind of publicity tour and a concert in Malca. El Cheeto's supposed to boost morale and spread Santa Blanca's good word. This is an opportunity to nab an outsider with an inside track who's got everything to lose. We get El Cheeto to roll on his buddies. Prosecutors in nearly every country of the Western Hemisphere will sing our praises. Snatch and grab, but be gentle. And please, don't touch that handsome face. Hello. Ta z něj teče. OK. Každopádně už tady máme žluté složky. Wow, že jich není zrovna málo. Tak to máme co dělat. Každopádně odkryjeme si dovednostní body. To je celkem důležitá věc. Jasný, zrovna v tomhle městečku. Jak jinak? No my jsme kde vůbec? My hníjeme kousíček vedle. Nevadí. Všecko bude. Takže zde máme Playboye Santa Blanky. A zároveň Santa Blanka má i svoji královnu krásy, že jo, ta už tady taky někde je. Jestli se nepletu, je to zase ta Lefešanda. Dívali bych se, kdyby to ti dva nedali spolu dohromady. No, asi ne. Better not roll this thing.
Poslední cíle od nás kousíček. Není to tak zlé. No ale koukám, máme tady docela nějaký fešáky. Ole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 l
Fucking hell! Tak, sniper to dostal přes... A je po mně. Já nevím, co tam ti šašci dělají, to je... No ale oživení je celkem rychlý a teď bych měl být malinko odolnější. No a když nevím... A přijde mně, že mám strašně málo nábojů. Mám vůbec tu M4? Mám ji. No vidá, máme tady dovednostní bodíček. To se mi líbí. A hnedka tři. No nějaké zásoby, ty se hodí vždycky. I got mentions of a meeting between El Chito's agent and Santa Blanca lieutenants. There's no location on the meeting, but... Wait. We've got an address for the hotel where the assistant to the agent checked in for the night. Assistant to the agent? These showbiz types would like to bring an entourage. Makes him feel important. Whatever. Let's find this assistant. Chances are he'll lead us to his boss. Hooah. Hooah. Jaký nový pozdrav? Hooah. Dobrá, použijeme vrtulníček. Naštěstí to tentokrát spawnulo hnedka u nás. To jako wow. To čumím. Nepozorně najděte agentova asistenta, jasný. Cože? Jako really? Tak to je hodně trapný toto. Tady bylo normálně 6 složek, dámy a pánové. A prostě vezmu jenom jednu jedinou z nich. Dostanu hlavní misi. A jako finish, jo. Tell the agent's PA to his boss and find out what's being planned for his upcoming concert in Melka. Já nevím, to prostě je lepší, když vyloženě jste chodili po všech těch složkách, zjišťovali postupně ty informace, dovídali se víc a víc. Než když prostě tady zvedete jako jednu složku. Wow, to je jako fuck off. No, vzhledem k tomu, že ho máme sledovat, tak to znamená, že... budeme asi potřebovat auto. Naval mi. Tak, nepojedeš nikam, neřáde. Za trest. Deploying drone. Tak, vyšleme drona a uvidíme, co se tady bude dít. No, zdá se, že jsou tady nějaké informace, ale... I got eyes on a guy who looks like the assistant to El Chito's agent. What's our play? Snatching him might send up red flags to his boss. An old-fashioned tale. You see what he does and who he sees. Stay out of sight. If he makes us, we got nothing. Tak jo, otázkou je, aby tady fešák teďka nejel mým směrem, protože... Jestli jo, tak to budu muset vzít tady se šupem. Jo. Už se někam vydal. Sakra, škoda těch informací.
podáme tady zeď. Nádhera. Rebel. Já doufám, že toto auto vydrží. Jo, pozor, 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 ale... Každopádně jako... Brzdí to opravdu šeredně blbě. Tady totiž musíme profrčet docela rychle, takže mu dáme... Náskok jsem chtěl říct, ale... No, tady je někde nějakej... I've got eyes on a captain. Hold on. Looks like the assistant's stopping in this big building. The agent might be meeting his cartel contact here. Tak jo, máme tady nasadit drona. We'll have enough room to maneuver in there. We'll send in a drone and record the meet. I don't want to risk getting made. Any dead bird approaching. Stay down. Yo, cartel gunman. Vesnice Banado. Fine. And baby makes three. Co pak chce furt skenovat ten dron? No, kolik pak tady máme fešáků? To nevím, každopádně máme... dron dostat semka. Což si myslím, že nebude problém. Aha. Možná to bude problém. Nicméně já ho nechám znova vypustit, protože jsem přišel o nějakou tu energiu CCA a... No, tak něco tady probíhá, ale... Nevím, co by se mělo dít. To je špatně, to je špatně. Něco bych tu asi měl oskenovat, že jo? Ale co, kde, jak? Ale no tak, dámy a pánové, no dochází mi šťáva. Kdybych věděl, co tady mám jako k sakru dělat, tak je to mnohem, mnohem lepší, ale... Marking a captain. This is a tiny place you have here. Nice marking actors. A tango. He's close where's to that local. Let's go the bullshit. Tango marked, but he's got a civilian nearby. We're all friends here. Malo. Llámame anticuado.
But I trust you showbiz types as tariquitas, as much as I trust my chihuahua with a hand grenade. In my abuelo's time, your dead body will not be allowed in a Catholic cemetery. You want el chido? You have to pay for him. I mean, seriously, the posters? I guess, but cities? We got what we need. Let's move. Bowman, you tracked El Chido's agent to a meeting with Santa Blanca. The cartel people were really big on him spreading his promotional materials. There's a promo truck that'll be making the rounds of this part of Bolivia. El Chido's a big deal for their influence. That truck will just spread cartel propaganda. So we take out the promo truck. Holt loves blowing shit up. We can't just blow up the truck. There's gotta be a warehouse stocking more promo materials. We swap out the truck for one loaded with C4. I'll have Pacatari's people come up with a copy of the promo truck. When that truck goes back to the warehouse full of promotional material, that's when we blow it. Sounds high risk. You already have a truck? I'll get what we need. You just need to get the truck. And keep your nose to the ground to see what else we can do to undermine the cartel's influence in the province. Got it. We'll get your truck. Tak, dobrá, nová mise, špatná propagace, nepozorovaně najděte propagační nákladák. Jo, jo, vydá, heleme se, už tady máme zase nějaké žluté složky, tak se mi to líbí. No, máme tu vrtulníček někde, kde jsme s ním vůbec přistáli? Jo, vlastně my jsme se měli autem, takže... V tom případě jasná volba. No. Naštěstí teď tentokrát ten zhost byl docela v pohodě. V poslední době to rebelům moc nejde. No nemáme tady něco, jejda, složka královraha a zrovna dovednostní vodík, ale to se zebere jindy. Každopádně teď nás čeká výlet někam jinam, tamhle jsou nějaké exploze. Vida, vida. A světlice. Ale no tak, co blbneš. To je železniční? Asi jo. Každopádně tady někdo potřebuje pomoc. No tak ji vyslyšíme. Vsadil by se, že to budou rebelové. Ne, Unidad asi ne, ale tak mohl by být, hele, mohl. No, máme tady stav podezření, takže... Týpek, co nás podezříval, je právě dead. Jo, co to je za zvíře? Jako rýly? Co tohle má být? Good shooting. Let's clean up and move on. Si to měl být nějaký pokus o bobra, tak jako... Pane bože. No dobrá tedy. Vlezeme dovnitř a evidentně... Máme tady zbraní, nebo spíš příslušenství, puškohled mikro T, pomlčka 1. A zjistíme si informace. Looks like El Chido is giving a small concert in this village called Uma Marca. Bowman, we found out your boy El Chido is giving a concert at a venue in Uma Marca. They're calling the show Pachangon Boliviano. If only I could go. Que será, as they say. We have to make sure that concert doesn't happen. Get to that venue, do what you can to shut it down. Anything particular in mind? Just make sure the music won't happen and make sure it's something people will notice. I'll be in touch. Jde se na party! Má zrušení vystoupení, taková škoda. Tak jo.
Máme buginu kartelu a to je teda pořádně rychlá kára. A zároveň i hodně silná a já jsem tam nechal ještě něco. Tak to ne, heleme se. Tak jsem tam mohl nechat složku královraha, vždyť jsem tam byl. Aha, to není složka královraha, to je legenda. Ty brďo, no nekecej. Santissima muerte. Jaká ženština s roztaženým man... Aha, tak jo. Boha jeho, tady je aspoň vidět, na co člověk hnedka myslí. Pořádně jsem se nepodíval, takhle to vypadalo, jak kdyby měla roztažený nohy, ale tam je prostě smrtka, prostě... OK. Někdy příště. Nicméně... Kde máme vrtulník? S ním jsme, myslím, přistáli tady v kopečku. Nepletuli se. Pokud nesklouznul někam do vody. Kde je? No, on asi fakt sklouznul do vody, tady jsme, myslím, někde přistáli, ne? No, každopádně v tom případě... Semenovej. Jo, a ten už taky slajduje. Ten tam 100% skončil. No, nejde to vidět. Ale vykoupal se. No a hele, my se tady máme nějakou další modlitebnu velkou. To jsou věci. Když to není El Sueñova svatyně, tak... It's such a greenhorn setup for an ambush. Kinda makes me think he's for real. Are you as stupid as you look? No way this meet is legit. Shit, he'll probably have snipers take us out before we even get there. Or he'll just carpet the meeting area with bouncing betties. Not for nothing, we're pretty fucking stupid to be going there. It is pretty stupid. But I gotta agree with Holt. There's actually a tiny chance that this is all legit. Just have to find out the hard way. Dobrá, dámy a pánové. Chlapcům se to moc nezdá, ale budeme tam muset jít a tady máme další složku důležitou, tak tu přistaneme, máme stav podezření. To znamená, že jeden z těch fešáků po nás jde. Tak a ještě jeden bude tady nebo dva. Oh, vrtulník to odsral. Tohle nechápu prostě jak. Jak? No tak, vylez. Pončo. Tak a doufám, že nepřijdou nějaký posily, myslím, že jsem je vytřískal docela brzo. Výbordelně, takže informace jsou pravděpodobně venku, ale prvně teda ve mentu misi. This document gives the route and the schedule of the convoy that's delivering El Cheeto's car here in Bolivia. Let's move. Tak. No vida, a evidentně to stačí. Ježišmarja, tady mám nějakou oblast, nebo... Jo, to je... jasný. Tady byl jeden z těch bosáků. Ne, to je Flor de Oro, ale nemám ji kompletní. Ještě tady mám pár věcí na zebrání, ale to teďka nebudu řešit. No, řešit bych měl hlavně to. Jak zjistit co nejvíc informací. Tak tedy dobrá, to bychom měli. V téhle vesnice už asi nic nebude, nebo vesničce, no to není vesnička, to je v podstatě jenom kaplička tady nějaká.
No, musíme zpátky nasednout do vrtulníku, který jsme nechali támhle. No dobře. Kam se vydáme teď? Máme tady odkryté nějaké složky královraha, koukám. Tady máme Malka Delta, což je v podstatě momentálně náš nový kemp odkrytý. No, tak asi vlítneme na nějaký ten úkol, ne? Hlavní. A i když koncert zrovna, no, nevím. Nepozorovaně najděte nákladák, to by jsme mohli. Jo, to si myslím, že bude dobrá mise. No, provincie vypadá taky zajímavě. No, v podstatě byly hodně zalesněný ty první. Tyhle ty provincie, v kterých jsme teď, už jsou takové jakoby víc skalnaté, hornaté. Ale, mazej a sedni. No dobrá. Myslím, že řekla slovo, ne řekla, nahoře máme nepozorovaně, takže pravděpodobně nás nesmí ani odhalit. Tudíž musíme být naprosto, ale naprosto obezřetní a nesmíme to pohnojit. Tak jo, tady budeme mít tři cíle. Tady někde v baráku budou další. Zároveň tu je složka královraha. Nemůžu nikoho zaměřit, to je divný. Jo, už tam je jeden, druhý. Ještě by to chtělo třetího. A byl bych celkem spokojený. Tak, je tam. To už bude asi daleko. No nic. Jdeme. Jdeme na to. Tyhle tři týpky můžeme zaměřit. A tohle si vemu na paškál já. Pokud ovšem. Nádhera. Nebyly tady zásoby? Byly, co? Jo. No, k dispozici máme 19 dovednostních bodů. Dobrá. Tak něco bychom mohli jako vylepšit, že jo? Mně by se líbila celkem ta kapacita munice, ale trošku mi na to chybí. Trošku mi na to chybí ty surovinky, no. Nemáme dost těch komunikačních přístrojů. Doba míření. Nevím. To mě přijde zbytečný. Na EMPčko taky nemám. Což je škoda. Pancíř a termovizi tak nějak nechcu. Vytváření rozruchu zatím ne. Doba nabíjení baterie. No, člověče, možná by se hodila. Odemkne nekonečný čas letu. Aha, tak to beru. Můžu si lítat jak chci. Škoda, že tady není ani nekonečný dosah. To by bylo celkem fajn. Ale to by byla kravina těžká, že jo? No
Já nevím, tak já budu asi vylepšovat už tak nějak náhodně. Dáme bezbolestnost a dáme tichej běh. A je to. A celkem by mě zajímaly i tyhle ty bodíky, ty týmový, no, že v podstatě mý týmoví kolegové jsou efektivnější, rebelové jsou efektivnější. To se určitě hodí, že jo? No, máme najít trak, takže znova vypustím dron a ten bude asi tady. Keep our heads down and steal it before the cartel finds out we're crashing their little party. I got eyes on the promo truck. Bowman wants us to steal it and swap it out for one that will detonate upon delivery. Goal is to destroy the warehouse that holds his promo materials. Stay out of sight and let's get this done fast. No, dron teda mete docela slušně. O tom žádná. No, zdá se, že máme všechny. Výborně. Támhle jsou čtyři. Takže bych to opět viděl na krásnou akci. Společně s mými. Hop, hop, hop. Takže takhle s to uděláme. Jen ho zaměř. Dělej. Jo, on ztratil ten target. Bože. Dobrá, problém je vyřešen. Ticho děj spolu, tady máme rádio, to nechci. Oh la la. Odhalili nás. To ne. Dobrá, pokus číslo dvě. Oh, Unidad, no fuj. Kde to vůbec jsme? No, tady u tohle kempu, dobře. Nevadí, jdeme na novo. Víme, že tamhle na těch lázních, právě jako vodní čistička nebo něco takového. Nějaký fešáky máme. Vypustíme Krakena. A jdeme znova objevovat, že jo? Co jiného nám zbývá? Tři a tady někde byl ještě jeden. Pes taky v té boudě, ne? Ne, není. Tamhle je tentokrát. Tak jo. Tady budou určitě týpci. Ještě nám tady něco chybí málo. Tak, dobře. No tak, ukaž šéfíka. This is the hangar where the truck is parked. Let's keep our heads down and steal it before the cartel finds out we're crashing their little party. I got eyes on the promo truck. Bowman wants us to steal it and swap it out for one that will detonate upon delivery. Goal is to destroy the warehouse that holds his promo materials. No, už nám chybí jenom jeden. Už nám chybí opravdu jenom jeden, dámy a pánové. Jo, máme ho. Takže. Jak to tady vypadá? Tamhle jsou tři blbci. Tak je označíme. Šup, označ tu dvojku. No target. Repeat. No target. Lost visual on the target. Na nic.
Nesmíme moc riskovat. No, to bylo těsný, ale dali jsme to. Dobře, tady to uděláme. Raz, dva, tři. Tohle asi nebude dobrý. Co ztrácíme? Dvojku a trojku, jo? Jo, stále jsme v pohodě, přesně tak. No a co tíhle dva? Když použiju vyloženě výbušninu, tak nás odhalí, že jo? No a nebo to udělám jinak. Dámy a pánové, tohle bude excelentní plán. Použijeme signální pistoli. Sending up a flare. Eyes out. They saw a flare. Dumbasses are going to it. On je to tam přiláká. A my je tady můžeme pěkně odpravit. Nádhera. Tak jo. Olala, ale máme tady stav podezření. Jo, protože ta signálka, ona... O, no jasně, on to dělá docela velký kouř, takže... Chlapci evidentně... Jo. Oni jdou všichni. Move up. Copy. Roger, target acquired. Say the word. Kill confirmed. Tak, tři jsou dole. A teď co ti letí týpci? My jsme by měli být taky nenápadný, co? Tam jenom stav podezření. A zdá se, že dobrý. Já na ně asi budu dlabat, zeberu si tady jen trošku královraha, vemu medaily a zdrhnem s nákladňákem, jako... Tam ty tam můžem nechat, že jo? Who are you? Why the hell are you calling me? People call me El Cardenal. El Cardenal. What kind of name is that? You sing like religious songs or some shit? No, escúchame el chido. I am the religious advisor for El Sueño and the Santa Blanca cartel. For heaven's sake, I baptize you in the sacrament of Santa Blanca. I kinda remember that. Good. I am contacting you so that we can coordinate your message when you come to Bolivia. Hey, Wei. Respeto la Santa Muerte and everything, but I don't get no message. I just want people to have fun. You know what I mean? You are coming to Bolivia to raise the morale of the men in the ranks. And part of that job includes spreading faith in Santa Muerte. I ain't gonna give no speeches. But, like, I can change the playlist a little bit. Play mostly corridos that mention Santa Muerte. That is all I ask. No, okay. This metal has a coca plant on it. That's kind of cool. Odolnost vůči výbuchu, no to je dobrá věc. Takže, plán je takový, že sejmeme tyhle a tohle odsnajprujeme. Dobrý, zvládli jsme to. Teď už jenom štípneme nákladák a uvidíme co dál. Look at all this.
Sakru, máme 3 minuty. To není zrovna pozbudivé. Worry about the music later. Time is a factor, people. Let's just get to the RV and get back with the other truck before anybody's the wiser. Jo, ale ten nákladák docela mete, popravdě. No jo, tak my ho vlastně musíme... My ho jakoby šlohnem, naložíme ho C4, že jo, nebo prostě nějakým TNTčkem a pravděpodobně ten nákladák budeme pak muset i vrátit, že jo. Otázka je... Městečko Uma Marka, fajn. Tak, tady má nějaký fešák autodílnu, tak se předveď. Hurry up. Switch out trucks and start heading back. Tak, promluvte s Rebelem. Kiroyo, amigo. You got a truck to swap out? Your Spanish sounds almost as bad as your English. Here's your truck. All that C4 is primed, and our bomb makers were all trained by communists. So take it slow on those curbs. Shit. You want to drive it? No fucking way. I beat myself a bit just driving it here. Good luck, junkie. No. Oh my god. Dobře. Minuta 20. Snad to nějak zmáknem. I'll drive. V podstatě máme polovinu času. Ale už nemusíme s nikým kecat, že jo. Takže si myslím, že to bude tak jako... jo, musím opatrně, protože... jsem to trochu fakt rozjel. Didn't your recruiter tell you you'd be racing through the countryside in a truck full of explosives? Tak jo, hlavně opatrně, nikam nenarazit. A už jsme skoro tady a mělo by to být v pohodě. Pozor, pozor. Máme 40 sekund, takže v klídečku, pohodička. Tak jo, nákladák tu máj. Jo, a nepozorovaně opuste oblast, dobře. Jestli to nepozorovaně platí i pro ten vrtulník, tak nemám problém. A teď by to mohlo udělat velké badabum. Well done, people. Traded out the trucks and didn't get blown up in the process. I call that mission accomplished. Co bude prásk? Ah, hele, už to hoří, už to hoří. Tak to bylo slabý. To bylo hodně slabý, dámy a pánové. Já si myslím, že to tady celý vlítne do povětří. Ono to jenom zhořelo a vybouchlo. No tak fajn. Tady nějaký Elčiku vůz je v háji. Dobře. No, nahrávku jsme měli. Dobrá, dobrá, tak jo. Místo koncertu a tady máme ukradněte Elčidu vůz. Konvoj Santa Blanky brzy přiveze do blablabla, charakteristický vůz, pokud ten konvoj najdete a vůz ukradnete, bude to pro Elčida ostuda a poškodí to jeho reputaci drsného zpěváka a Narco Corridos. Nevím, to můžeme udělat příště, aspoň myslím. Máme 2 z 5 misí, to je tak akorát. Takže jo, dámy a pánové, pro dnešní díl to tím pádem bude všecko. Pokud se vám líbil, to je dlouhá mašinka. Nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole máte okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře playlist na tuhle tu celou sérii, vlevo 2 hry, které jsem nedávno hrál a dole pod videem v popisku odkaz na moji facebookovou stránku a na stream.
tímto se s vámi loučíme u dalšího pokračování Ghost Recon Wildlands. Se budu těšit. Čau.